Co je, Samanto? Takže pojď na ten komentář. Uka? No, tak se podívej. Co se tam loudáte? Jdeme. Počkej, Samanta tam brečí. No, jak se vrátíme. Co tam se? Já nevím, proč to mám, brácha. Proto mě taky nikdo nechce. Žádný kluk. Já tě chci, ségra. Ale já myslím na mrtvole, ty pako. Tak to nevím, co vy dva tady řešíte? No to mě taky zajímalo, když jsme se museli vracet. No prostě lidi se mi sníhou na TikToku, že mám fousy. Samanto, vždyť víš, že máš hodně testosteronu. Je pravda, proto se ti taky každý bojí. Ale mě to vadí, já chci, aby se mě kluci nebáli, aby mě chtěli. Prostě já jsem z toho už zoufalá. Ségra, nebrať. A vždyť se podívej, babka je má taky. A to je ti, že by si už stará. Každý starý bábě rostou fousy. Ale já jsem přece mladá. Samanto, pojď se mnou, pojď. Dobře. Ukážu ti takový malý tajemství, pojď. No tak Goofy, my si tady zatím sedneme na posledu a budeme pozorovat dinosaury. Pojď, vylez si tam. Dinosaury, tak jo. Samanto, a teď sleduj, hele. Pojď sem, ukáž. No vidíš, a je to, ještě tady kousek počkej. Hele, chceš říct i toho Finu? Ne, to ne. Bábí, já mám radost. Od toho jsme rodina, aby jsme si pomáhali. Hele, ti to sluší teďka. Nazdar, Štramajdo. No vidíš, a už tě chtějí chlapi. To bylo na tebe, babčo. A zmiz odsaď. Odtrefil. Tak co, už půjdem? Ne, já čekám na dinosaur.